Ondřej, jak vzpomínáš ty na své hokejové začátky, stejně jako tady žáci dneska bruslili? No, vzpomínám, já se na to moc spíš nepamatuju, než vzpomínám. Vím, že jsem byl taky trošku jiný, že jsem tam dělal taky věci, co asi trenéři nechtěli, ale nějak jsem se přesto překousal a teď tady můžu potrénovat s mladýma klukama, to je super. A jakou měli ty mladí žáci snahu? Jo, oni se všichni snaží, ale ta kázaň je trošku jinde, než by měla být. Všichni jsou taky rozlítaný. Ale kluci se snaží hodně. To je, že tam jsou dvě holčičky snad, nebo kolik tam bylo. To jsme taky měli ve třídě. Jednu malou, ale dobrý to je, jo. Dobrý trénink, takhle se podívat, jak trénují mladí. Jak si myslíš, že je to pro ně velká motivace, když tam vidíte vy kluci z Ačka, na který chodí koukat z tribuny? Já myslím, že to je asi motivace pro ně velká, ještě když si tam pak s váma můžu chvilku popovídat. Tam malej mi jeden vyprávěl, jak dal góla teďka na zápase, takže asi je to hezký, no, pro ně.